čau. A zakončíme tuhle sérii třetím videem. A třetí video bude o doutníkových špičkách. Nenašel jsem na českém YouTube video, tak jsem si říkal, hele, to není úplně blbej, marný nápad. Doutníkové špičky používám jsem tam podle nálady. A říkal jsem si, hele, zkusím na to natočit video, zajímalo mě, co na to řeknou ostatní. Podíváme se zase do detailu, protože ty doutníkové špičky prostě budou líp vidět na stole, než takhle. A něco si k ním řekneme. Měl bych správně kouřit doutník, ale furt mám rozkouřenou ještě tu dýmku. Buclík Reverse Calabash od Víti Jindřichovského a v něm Sans Bernard Flake, ale to už diváci 2 předchozích videí vědí. Tak do detailu? Tak a máme tady ty špičky. Já dám tyhle ty dvě si projdeme spolu, ty dám teďka stranou, tyhle ty dvě si projdeme dám stranou, nechám tady tuhle. Tohle to je špička na klasický velký doutníky. Myslím, že tady je uváděný průměr 18, ale teď si nepamatuju. Je to briarová špička, ebonitový náustek. Já ho mám teda moc nepoužitý, mám pocit, že jsem to zkusil jako jednou a nebavilo mě to. Tuším, že tady byl chladič. Takový ten hliníkový, ten já vydávám vždycky, ten mě prostě nevyhovuje. A co k tomu říct? Je to prostě... Nějaký ten doutník s tím nechutná. Jo. Notabene není to úplně dobře svrtaný, ono to nevím, tam je vidět, ale ono je to vlastně jakoby takhle do oblouku. Teďka. Jo. Doutníková špička. Já jsem si to koupil z svý zajímavosti. Nikde jsem ani neviděl, že by někdo prostě tohle používal. Mnohem zajímavější jsou tyhle ty dvě špičky. Rád používám cigarilla, kouřím na cestách a to si budeme povídat. Tohle je taková jako stylovka potom. Tohle je zase Brier, Ebonite, Brier a tohle to je, myslím, že taky Ebonite, ale teď si nejsem jistý, jestli to není akryl. Tohle je výrobce Mr. Brock, tohle je tuším, že BPK Proseč. 8 mm průměr, což je pro mě důležitý to tak řešit. Tadyhle je možnost filtru, a to konkrétně filtru 6 mm. Nicméně samozřejmě ne dýmkovýho. Jiný 6 mm filtr tady nemám v tuhle chvíli. Takže to řeším buď balzou a nebo teda tím, že ten filtr šmiknu na půl a kousek usypu, vyndám keramickou vložku a vlastně udělám takový poloviční filtr. Když mám náladu. Jinak ta balza je lepší. Papírový filtr, klasický cigaretový, tam jde taky, ale rovnou říkám, že pak mě to kouření nechutná a to kouření je takový jako divný. Co mě ale zaujalo, tak mě zaujala tato od mistra Broga, špička. Za prvé tady je dural uložený a za druhé a se dá takhle rozšrobovat. A je na klasický 9 mm dýmkový filtr, což je za mě úplně bombastický. Mám to strašně rád. To přeleštěný taky jsem to zvládl ještě přeleštit. A je to špička, kterou sebou fakt vozím na všechny cesty v podstatě. Mám ji dokonce 2krát. Jednu mám trvale v autě a nejčastěji Moods. Jo, cigarilla. A krásně to funguje, je to super. Fakt mě ten 9 mm filtr v tom strašně baví. Jo, a je to úplně fenomenální pokouřeníčko. Co k tomu říct? No, ale protože mám rád nejen ty Moods,
ale i Toscanello. Samozřejmě Toscanello můžete kouřit rovnou. Ale tak jsem si říkal, koupím si špičky i na Toscanello. Takže zase tohle by měl být BPK Proseč, ebonitový náustek, Brierová špička, zase na 6 mm filtr, zase tam jde dát balza, nebo rozpůlený tam ten, nebo ten papírový, ten mě nebavil. Průměr je dělaný přesně na Toscanello. Ale tohle to je mnohem zajímavější. Protože je to takhle zabalený, tato špička, ještě jste ji neviděli. A je to takováhle nádherná akrylová špička, duralový prstýnek, přesně na Toscanello, ale není na filtr. Nicméně krásně se drží. Je to takový dýmka style a je to úplně bombastický. Je to akryl, dural, za mě super. Nemůžu si to vynachválit. Takže z těch všech špiček jsou aktuálně tato a tato moje nejpoužívanější. Byť tato neumí filtr, tato ano, tak tohle to je za mě super nápad a upřímně řečeno mrzí mě, že se objevil až teď, přitom je to vlastně geniálně jednoduchý. Duralový prstínek, fláknu to na akrylátový náustek z dýmky a mám hotovo. Tohle už je na konstrukci trochu těžší, ale tyhle dvě za mě super věc. Takže jo. Tak, ukázal jsem vám špičky, které v tuhle chvíli mám. Víceméně je to průřez s trhem, který v České republice máme. Jedna jediná mě chybí, ta se mě líbí. Teď jsem ji zase viděl na našem nejznámějším e-shopu, Mrk, víme který. Ale ještě jsem ji nestihl zakoupit. Co se týče cigaretových špiček, tak já osobně je poslední dobou používám čím dál tím víc radši. Už to řeknu hodně blbě, nechci znít jako podpantoflák. Ale manželka si potom tolik nestěžuje, že mě smrdí vousy. A je i pravda, že u těch levnějších doutníků, kdy se může stát, že vám zůstane dehet ve vousech, tak ta špička to poměrně dost dobře eliminuje. Navíc, jak jsme si ukázali, spousta těch špiček má možnost filtru a ten je pro mě neméně důležitý, protože zkrátka některé doutníky mě spíš chutnají s filtrem. Bavíme se o cigarelech spíš teda. Ne o doutnících, ale o cigarelech. Doutníky jako takový, tam furt jdu bez špičky, ale zajímalo by mě, jestli někdo z vás to kouří se špičkou, ty klasické doutníky, vlhký, typu Corona, Churchill. Vím, a teď si nespomenu, teď mě zapte, tomu člověku se omlouvám, nespomenu si, ale jeden z nás, dýmkových youtuberů, kouřil snad doutník v kukuřičce. Jo, že to narval do kukuřice. Tyjo, a kdo to byl? Omlouvám se tomu dotyčnému, fakt si nespomenu. Dal bych sem odkaz na to video, jestli někdo víte, hoďte do komentářů, já to potom hodím do popisku, jestli tomu člověku to nebude vadit teda. Ale vím, že to někdo kouřil takhle. Byl to 100% Čech. Nespomenu si ale kdo, nicméně tyhle špičky jsem vlastně neviděl moc jako lidi používat. Tak mějte do komentářů, jestli vy to vůbec používáte. No a to bude pro tohle video všecko. Zase podívali jsme se na špičky. Já se těším, až si zase nakouřím své oblíbené Toscanello. Už bych ho dal po té dýmce. No, možnost to je. Tak a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. A já doufám, že další video bude zase z přírody, kdy vyrazím do lesa. Snad. Tak čau.